Dobrý den, dámy a pánové. Dnes jsme opět u tohoto... Ježišmarja. U tohoto herního počinu. Řekl bych, že jsme tak v půlce toho našeho gameplaya. Asi to tady pozostavím, ať mi to neběží. Jenom ať mám v pozadí takovou tu krásnou hudbu. Máme teda zimu, což není úplně pozitivní, ale tak to se dá dělat, že jo? Zima hold přijít musela a už přišla. A co je na tom špatného, že spotřebováváme prostě mnohem víc surovin, než bychom reálně museli spotřebovat a takovýhle věci, jinak to víceméně nemění nic. Jo, a můžou být víc nemocní, pokud teda ty suroviny nebudu chtít spotřebovat. To je tak asi logika tohoto. Co máme tak nějak teď problematicky je, že Markové psychicky v háji, takže s ním je teď docela problém. V reálném světě zima už skončila, už nám pomalinku, ale jistě začíná léto a jaro a všecko tohle dohromady, takže jo. Chudáci lidi, sebrat jim jejich věci bylo kruté, ale je to buď my, nebo oni. Už ani nevím, co jsem minule teda v té noci tady teoreticky jako tvořil, takže úplně si nejsem jistý, co všecko se odehrálo a co ještě nikoli. Podíváme se, jak to vypadá. Hodně hladový, nemocný, uzdravuje se. Nachlazený, ty oni jsou všichni nějaký blbí. Nemalou zásluhu na tom, že to přežijeme, bude mít i Marko, samozřejmě. Vyčítat si, že jsme jako zloději můžeme, až to peklo skončí. A co nám k tomu řekne Pavel? Marko to udělal pro nás, měli bychom mu být vděční. Ten je sklíčený a velmi unavený. Tak, kdo není jenom nemoc nebo těžce nemocný? Takže ty půjdeš sem, někam. Přeju si, aby se Pavel uzdravil, ale obávám se nejhoršího. No to já taky. Možná proto se mě to už nechtělo hrát. Tak, hodně hladový, nemocný. Takže si vemeš tady léky. Vem si asi zatím jenom tyhle. A nebo si vem radši tyhle. Každopádně pojď sem, dělej. Teď je nejhorší doba na onemocnění. No to teda. Pojď, šupni. Ty pojď tady zatopit. A ty si vem tady ten, tadyhle tu pilulku. Vím, že potřebujeme zásoby, ale krádež? To se nedělá. Tadle tabletky by mi mohly zabrat. Tak, ty půjdeš sem. On už zatopila, ještě zatop. Snad to trošku pomůže. Jo, a tak si běž tady pokecat s Markem. To bude asi na dlouho. Jak jsme na tom s jídlem? No, teda kurva hodně bídně. Ulovilo se nám něco, hele, tak pojď tady. Serna Marka, ten se z toho snad nějak vyhrabe. Vemem tadyhle to hami papy. Tak. Máme nějaký zkažený věci? Tak. Tím pádem, ty vstávej okamžitě a střelbitě a jdeš sem. A ty pojď okamžitě a střelbitě sem. Půjdeš si pokecat s Markem. Tak. Hopity, hopity, hop. A můžete si popovídat. V chladu člověk spíše onemocní. Tak, tak. Marko, ty víš, že v tom nejsi sám. Vím, já jen... Začínám pochybovat, že to můžeme zvládnout. Vzmuž se! Dobrý, už si pokecali, tak ty si běž zpátky lehnout, páč seš unavený, jak kdo ví co. A ty kde seš, mi řekni. Máš být tady už dávno. Kuchaři jeden. Kuřáckej. Tak ty pojď tady to dělat. Ne, ty ne. Ty pojď sem. Tak, tam zvětšený, tak nic nevidím. A ty jdeš vařit. A jdeš vařit tady toto. A jdeš vařit dvě porce. Všichni jsou nachlazený, ty vole. Ten je jenom hladový, takže ty nebudeš papat. Je tu zima, měli bychom zatopit. Však je zatopíno! Pojď si tady pohrát. Nebo ne, ty si nepohraješ.
Ne, ty si nehraj, ty pojď sem. Tak, ty přestaň tohle dělat a pojď tohle sežrat. Ona je smutná, poněvadž si teď pokecala s Markem. Tak. Pojď sem. A ty jsi hodně hladový, takže ty půjdeš sem a napapáš se ještě. A ještě pak sežereš jednu konzervu. Máme nějaký alkáč. Máme 4 alkáče, takže to je docela dobrý. Ale pojď, jestli máme cukr, tak vyrobíš další alkáč. A ty si pojď teda lehnout. Tak. Máme docela dost vody, takže... Tak. Můžu si dát ještě nášup? Ano, samozřejmě. Jseš nemocnej, tak sežereš tady ještě toto. Tak, jde na tu druhou postel tady. Tak. A pojď dělat tady šušně z ledu. Ten není smutný, koukám, jak je na tom Pavel. Pavel je smutný. Marko je sklíčený. No jo, no, teď už je problém s tím, že vlastně cokoliv já udělám, tak je protimorální. A tím pádem je hrozný problém v tom, že oni jsou z toho prostě strašně sklíčený ze všeho. Takže bohužel tohle je jeden z údělů, který nemůžu příliš ovlivnit. Tak. Co tu máme dál? Tady za ty věcičky. Přemýšlím, jestli jsem něco chtěl vyrobit. Tohle jsem možná chtěl vylepšit, kolik to stojí. Jo, hele, na tohle mám. Na tohle mám docela slušně. Ale tyjo... Nevím. Podívám se, kolik by mě stálo vyrobit ještě jedno to topení. Ještě rychle, než nám skončí čas. Kolik to stojí? 18 a 6. To není tak hrozný. A tohle... 5, 10, 10. Tak s jídlem na tom zatím nejsme tak extrémně špatně. A tohle můžu hlavně vyrobit. To by nám taky dost pomohlo. Takže buď vyrobíme tohle, nebo tohle. A tohle bych mohl vyrobit určitě. Čekaj, podívám se na to, kam jsme to mohli narvat. Sem asi ne, koukám. Sem taky ne. Tady to můžu dát. To by nebylo zlý, to sem narvat. Těžko říct, no. Jestli je to dobrý nápad teď stavět. Protože jako ten jeden kotel to jako úplně nestíhá, no. I když je jako vylepšený, tak to nestíhá, takže s tím budem taky muset něco dělat. Tak už máme 7.40, ještě tam snad stihne doběhnout. Jo. Můžeš si sednout ještě navíc. Tak. Ty budeš určitě spát v posteli, protože seš nachlazený, nebo spíš už nemocnej teda. Ty seš furt ještě unavený. Dal bych tě spát, ale bohužel jako teď si nemůžu úplně dovolit, aby si zameškal možnost tady poputovat. Tak. Tyjo, ale tady už je úplný hovno všude. V pivovaru jsme ještě nebyli. Nebezpečno je tam ale. Tady už jsme byli. Tady ještě můžeme eventuálně něco vzít, ale tam už bychom asi taky kradli. Nejsem si jistý. Tady je nebezpečno. Tady už jsme to taky všecko, myslím, vybrali, takže... No, je tam jenom 7%, ale tam je to spíš, že budeme tradovat. A já teď jako nepotřebuju úplně ty základní suroviny, takže tradovat nebudu. Tak já nevím. Já ti nevím. Já ti nevím. Tak já se podívám tady do té pekárny, anebo... Tady už taky nic není.
Nemám náhodou v poznámkách napsáno, kam jsem chtěl jít? Já se radši podívám. Já tím, že nahrávám dost nepravidelně, tak je poměrně nutný, jak to říct, je prostě nutný přemýšlet nad tím, co uděláš do budoucna a napsat si to, protože jinak to vlastně nejsi schopný nějakým způsobem zvládat. Tak. 15 chvíli. A vyrážíme. Nevím, co tady mám čekat, ale mám napsáno, že jsem sem chtěl jít, takže... Vypadá monumentálně. Tak těžko říct, jestli tady něco bude. Nic tu nevidím, takže jdem dovnitř. A tady máme něco. Oj, se mi to zaseklo teď. Tady máme něco. Tady máme něco. Nějaká vodička. Ještě tu něco je. Vypadá to, že ne. Tak jdem sem. Podíváme se nejdřív. Nevidím žádnou přímou hrozbu. Ale tady jsou nějaký suroviny. Tady jsou nějaký suroviny. O. Oj, oj, oj. Pojď honem, hrabej. Nestůj tam a hrabej, ty... No. Dělej, pojď. Pojď honem. Zasraná děvka. Okrásná, nebylo tvoje nejchytřejší rozhodnutí. Doba je zlá. Co to kurva je? Vypadni odsuď. Mizím, mizím. No, to bylo úplně na hovno. Jo, aspoň něco mám, ale... A nevím ani, co mám. A nevybral jsem ten, tu poslední místo, takže se tam klidně vrátím ještě. Ale udělali jsme dobrý skutek. Takže snad se dostane z toho sklíčení. Přepadli nás. Munice použijete na jejich zahnání. Ty vole, 9 nábojů jste vystříleli. Tak, co jsem to přines? Kafe, hummy papy, vodičku, zkažení hummy papy. Dejme tomu, no. Velmi unavený. Takže ty pojď vstát. Ty si jdeš lehnout. Tak. Marko je prostě frajer. Takhle riskoval život pro záchranu cizího. To bylo velmi odvážné, co si Marko dovolil. Tentokrát jsem tu dívenku zachránil, ale kdo ji ochrání příště? No, to je otázka. Tak, ty pohni, prosím tě. Jsem ráda, že máme kafe. No, na jak dlouho? Sebereš tady toto? Tak. Hladová, nachlazená. Hodně hladový, nachlazený. Hladový, nachlazený. Hodně hladový, smutný. Tak, ty se zase prober. Nechytlo se nám nic? Ne. Ty půjdeš ještě tady zatopit. Ne, ty pojď sem. Se mě to občas nepřeklikne a pak omylem posílám jiný lidi jinam, než jsem chtěl. Oj! Tak jo, tak když roztřepat tadyhle tu skříň. Tak, ty vyrobíš jednu porci. Nemáme vodu nebo co? Aha, my nemáme vůbec podpal. Tak vyrob podpal teda.
jeden, ať můžeš vyrobit to jídlo jedno. Tak, vyrob jedno jídlo, který hned sežereš asi. Tak. Super. Nemůžeš si dát další nášup. Není. Pecka. Seber to všecko. Skvělý. A pojď. Ne, ty nejseš hodně hladová, tak ty nic. Ty pojď sem. Ty seš hladovej, ty seš hodně hladovej. Ty si pojď tady shábnit, papi, toto. O! Otevřete. Mám tady věci na výměnu. Dobrá. Pojď mi uzavřít obchod. Tak pojď, co máš? Podpalej jednu munici, alkáč. Takže já ti prodám, co ti prodám? Šperk. Šperk ti prodám. A nějaký podpaly, to nestačí, musíš něco přihodit, takže takhle. Tak, jeden alkáč. A koupím za alkáč. Možná tady kolesa bych mohl koupit, aspoň dvě. A jedno hámy papy. A dofrknem to podpalama. To nestačí, jo? A můžu tam frknout jedno tohle? Jo. Pecka, platí. A můžem ti prodat tadyhle tu rozbitou pušku. Ale možná by bylo lukrativnější ti prodat tu vyrobenou. Počkej. Co za to budu moc koupit? Tady všechny ty těch šest těch. A munici nepotřebuji, mám tři prdelné munice. To nestačí. Už je lepší, můžeme si plácnout. Tak cena za hotovou a cena za rozbitou. No, za rozbitou mi nic pomalu nedá, takže to nic, ale tohle určitě prodám, protože nepotřebuju dvě. Počkej, jde on tu druhou. Aha, já už ji asi prodám. Tak nic. Ale těch věcí mám hodně, to nepotřebuju. Koleček mám 12. Tyhle ty tři pistole taky nepotřebuju, tak ti prodám jednu pistoli. To je nabídka, je zatraceně impozantní. Je od tebe velice šlechatné. To je lepší, můžeme si plácnout. To nestačí, musíš něco přihodit. Tak takhle. Dobrý, zbraně jsou lukrativní věci. Co máme ještě na prodej? Kromě alkáče. Asi vůbec nic, koukám. Kafe nemá. Nějaký hamy papy jsme koupili. A jinak teda asi nic, ještě tadyhle ty tojky můžu prodat. To je lepší, můžeme si plácnout. To nestačí. To nestačí, tak takhle teda. Díky. Můžeš jít pryč. Tak já jdu, hodně štěstí. Tak, kam jsem tě chtěl poslat, nevíš. Ale každopádně pojď tady zatopit. A ty se proberneš vařit. A ty si běž zase krásně hezky lehnout. Vidím, jak jsi velmi unavený. A teď máš plný žaludek, tak se ti dobře bude spát. Zatopila vůbec? Asi ne. Nevím. Tak, vyrob tři porce. Ty zatop ještě jednou. Tak, to vypadá mnohem lukrativněji. A podívám se, co můžu ještě vyrobit teda. Jednou.
No konečně máme nějakou normální teplotu. No. Kéž by to takhle zůstalo. Tak ty jsi jenom hladovej, takže pojď tady ještě vyrobit alkáč. Tak. Jo, co je na tohle? No, jako nepotřebuji to, takže ne? Deset, jo. 20, 10, 10, 1. A tohle bych potřeboval. Asi. Ale tohle taky. Tak já postavím nejdřív to dražší teda. Dám to tady. Teda. A uvidíme, jak na tom budeme. Nemám vodu, jo? No jo, ale teď nemůžu ani vařit tu vodu. Zrada. Takže ne, hodně hladovej, je tu někdo? Ne. Takže budem vařit příště. Nemůžu vařit vodu teď. Teď tam mám poblivku. No. Jo. Pamatuju si to dobře. Jedna láhev normálního alkáče, filtr a potmal. A vyrobíš z toho rafinovaný alkohol. A pak když vylepšíš tohle, tak z toho rafinovaného alkoholu můžeš vyrábět tyhle léky a ty jsou fakt úplně ultra super čupr na prodej. Takže jakmile bychom měli víceméně docela jistý tohle, tak je v podstatě docela jistý a stabilní příjem. Takže kolik stojí tohleto? To můžeme taky. A bychom měli jenom 3 dřeva. Tak to ne, to když tak až najdu nějaký dřevo teda. Tak to pak vylepším. A nebo tady se sekáme tyhle ty věci. Že to je taková záloha, no. Ale jo, pojď. Rozbij to. Mít nějaký podpal navíc. Tak, sebe to. O, 6 dřeva nám stačí. Udělal z toho 6 podpalů, tak jsem na tom dobře. No, a ukončíme den. Tak. Marko je hladový, smutný, ale už není unavený, což je fajn. Tak. Doufám, že nás teď nepřepadnou. Půjdeme teda asi znova do toho pivovaru. Ten už je nachlazený, už není nemocný, takže se z toho taky trochu dostal. A teda uvidíme. Takže zase si vemu páčidlo. Zase si vemu tady tu brokovnici a aspoň 15 nábojů. Tak, a jdem tam. Tak. Asi budu běžet, už asi nepotřebuju tady chodit pomalu, až už tu prakticky nic není. Ale jsem zvědavý, jestli má cenu se sem někam snažit dostat. A okrást ty zloděje tady. Nebo co to je za čuráky. No tak tady jsem toho teda moc nenechal. Jdeme se teda podívat sem. To je nějaká mrtvola? Tady jsou dva očividně ožralci. Tady normálně seriózně leží nějaký člověk, nebo co to je nějaká věc. Nevím, jak se tam máš dostat. To já taky nevím, jak se tam mám dostat. Já reálně bych musel nějak je vylákat ven, ale já nevím, jakou mají zbraň, jestli mají jenom pistole, nebo mají něco horšího. Podívej se tam. By bylo fajn, kdyby tenhle ten někam odešel, bych měl vlastně izolovaně jenom jednoho. Tyjo, nevím jestli. Očividně jsou ožralí jak mraky. To zkusím jenom s Pajzerem. Vypadá to, že nemají zbraně. Šli nějakam do háje? Kam jste šli? On šel pryč?
Odešel. Nevadí, super. Takže jdeme hledat. Lehce zraněný. Dobrý, to je jedno vyležení, asi v pohodě. Co mají tady? Cigára. Co mají tady? Vodu! Oh! Pecka. A tady možná budou dobrý věci. Mrkni se tam. No, ježíš, yes. Konečně pořádný žrádlo. Co je tady? Tady taky něco je. A tady možná bude alkáč v těle z těch sudech. No, tabák, cukr, voda. Vyráběli nějakou lihovinu, proč tam je elektrická součástka, neptej se mě. To byl asi očividně rozbitý sud. Tak, jdem teda sem nahoru. Je tady něco zajímavého? Ale tady v té skříni, ta mě fascinovala už od začátku, takže se podíváme, co v ní je. Helma, rozbitá zbraň, nějaká munice. A co vyhodím? Asi tady ty dva cukry. Tohle je dražší než ty dva cukry. A ještě můžeme vylízt sem. Tady to můžeme vypáčit, takže to vypáčím. Podíváme se dovnitř. Tak, co tam je? Ale tak tohle to je zlatý důl. Takže tyhle ty dvě cigárka dám do háje. A tohle si s prominutím seberu. Tak. Tady máme teda další věci, ke kterým se můžeme dostat, ale musíme nejdřív tohleto odšupat. Takže odšupem aspoň část. Kdybych tak měl lopatu. No tu nemám. No, lopatu. Máš smůlu, prostě kopej rukama. Tak, jenom se tam narychlo podívám a jdem pryč. Už máme poslední minutu videa. Takže se jenom mrknem, jestli tu nejsou nějaký věci, které můžu multiply vzít sebou. Abych, když se budu vracet, abych neměl tak plný inventář. Kafe, tojka. Jo, tady má cenu se ještě jednou vrátit. Sice tu nejsou úplně extra. No, tady třeba nic není. Ale myslím si, že má cenu se vrátit ještě. Že to sice není úplně jako špičkový zboží teď už, ale pořád to stojí za nějakou námahu. A tím, že jsme odsaď vyhnali ty bandity, tak si myslím, že to je pochoda jahoda. No, tak jo. Další den, další ráno, další konec videa. Takže dámy a pánové, já doufám, že každým dalším dnem bude válka pomalu, ale jistě ustupovat. I v reálném světě. Takže se mějte krásně. Pavle se začíná opět cítit trochu nesvůj. Pavle, ty mě začínáš pěkně srát. Nevadí. Mějte se krásně, skládejte básně. A zatím čau.